tohle je pár 4. Ty hnusné věci to avokádo můžete klidně takhle nožem, jestli jich je tam málo. A teďka si vezmete lžičku velkou a tam, kde to vypadá hezky, to takhle musíte jako mističku takhle to prvně takhle od krajích a pak takhle a dejte si to kam chcete, hlavně ne do těch pecek jako já. No a pak to tam jenom musíte vyškorávat, jestli to máte hezký to avokádo.